Nejrůznější strašidla, víly, čarodějnice, kostlivci i pekelníci si dali poslední říjnový den do staveníčko v Dolních Dunajovicích a na všech možných i nemožných přibližovadlech projeli obcí. Podmínkou však bylo mít na sobě co největší množství osvětlení, aby na bubáky bylo pořádně vidět i ve večerním halloweenském oparu. V čele strašidelného průvodu jela čtyřkolka od Czechstar týmu, která všem účastníkům ukazovala směr a pouštila tematickou hudbu, aby i ti poslední v průvodu věděli, kudy tudy za zábavou. Dneska jsme tady vymysleli první takový asi zřejmě ročník, bude z toho tradice, strašidelné výšky. Nemáme Halloween, protože jsme v Čechách, ale budeme mít strašidelné výšky tady v Dolních Dunajovicích. Jaká je účast? Vidím, že dětí je hodně. No původně to byl nápad mojí manželky, která chtěla komorní akci pro pár známých, ale nabalovalo se to takovým způsobem, že výsledek vidíte sami. A pokolikáte už takto jedete po Dunajovicích? No právě, že poprvé, úplně poprvé, vlastně to byla spontánní akce a prostě jsem sám překvapený, prostě super. A jsou to děti jenom dunajovické nebo i z okolních 20 vesnic? No, viděl jsem tady perenské děti, viděl jsem tady někoho z Březí a dál jsem moc neviděl, protože je tma, zase jsem zřešil další věci, takže... A najít mají masky. Průvod na kolech, koloběžkách, skateboardech, odrážedlech a ti nejmenší dokonce i v kočárcích brázdili strašidelně vyzdobené ulice Dunajovic. Všechny děti nakonec v pořádku dojeli zpátky až na taneční parket, kde už na ně čekaly odměny, výborné občerstvení i nejrůznější soutěže a zkoušky dovednosti. Zahájili jsme vlastně strašidelnou výškou po Dunajovicích. Objeli jsme dotčené ulice, kde nám udělali nějakou výzdobu, aby to bylo hezké, aby se děcka užili. Teď jsme se vrátili zpátky tady na taneční parket a měla by tady by probíhat nějaká taneční soutěž a nějaké zručnostní jízdy na kolech. Uvidíme, snad to proběhne. Viděl jsem i nějaké občerstvení krásné? Ano, tak tohle to především je práce všech těch zúčastněných. To jsou většinou ženské, ze školy, prostě na mateřských a tak. Takže všichni pekli jak zběsilé. Penzion a restaurace Praha nám udělali guláš, pekařství Maja nám dodali chleby. Takže vlastně je to opravdu kolektivní záležitost, nikdo nemůže říct a já ani nechci, aby to někdo říkal, že jsem to udělal všechno já, tak bych to nezvládl. Maskované účastníky výjížďky hned na několika stanovištích čekaly hrůzostrašné přízraky, které se je snažily vyděsit. Statečné děti se ale nezalekly a pokračovaly neohroženě dál. Já jsem viděla i nějaká strašidla po cestě, která měla vyděsit děti. Kdo to byl? No strašidla. Protože to vám říct nemůžu, to je tajný, to bylo přesně naplánovaný, všechno jsme zrežírovali, jsou to dva úžasní kluci tady, takže byly to strašidla. Účastníci si dali na převlecích záležet, aby v té spoustě dalších bubáků a pekelníků nezaostávali. Já jsem za masku za čarodějku a... A za zlou nebo za hodnou? Za hodnou. A co už vyzkoušela, co si zdala dobrého? Tam šlebičky a... A nějakou buchtu dobrou? Jo. A co ta jízda, na čem si jela? Na koloběžce. A zvládla jsi to celé, tu trasu? Moc ne, padala mě koloběžka. Co jste za masku? Já budu nějaký upír, dunavský. A co tady máte za krásnou čarodějku? Tady mám naši krásnou čarodějku Mariánku, Mariana. A v jakém to máte perfektním povoze, tuto krásnou dívku? Ano, to je vlastně takový vozítko na děti anebo na brambory, dáte tam cokoliv do toho, co potřebujete. Kde jste k tomu došel? Dovezl jsem si to ze Švédska. A jel jste s tím celou jízdu? Ano, ano. A už jste zkoušel i nějaké disciplíny? Dali jsme si slalom, poprvé jsme se malem vybourali a po druhou jsem měl opatrnějíc. Děti i jejich rodiče si první ročník strašidelné výjížďky náramně užili a už teď se těší, až se zase zadek sejdou a ve svých nápaditých kostýmech, které mnohdy dali především maminkám pěkně zabrat, opět vyděsí obyvatele Dolních Dunajovic. No během těch 2 kilometrů, co jsme tady procházeli, tak jsem slyšel, že je to super, že to určitě uděláme tradici, takže já se z toho zblázním. No.